A máme tady, dámy a pánové, závěrečné video ke kurzu PHP. Tento kurz má neuvěřitelných 330 videí. Nikdy v životě jsem netočil takhle obrovský kurz. Byl to opravdu zážitek, musím říct. A co se týče toho kurzu, vytvořili jsme 148 souborů a složek. Učebnice má kolem 450 stránek. Takže když jsem se díval ještě na první video, které bylo, nebo kdy bylo vydané ohledně kurzu PHP, tak vlastně tenhle ten kurz vznikal necelých 6 měsíců, takže skoro půl roku. To, co jsme se za tu dobu naučili, si myslím, že jsou opravdu hodně, nemůžu říct ani solidní základy, protože to už ani nejsou jako základy, prostě to, co jsme se naučili, tak je prostě tak, řekněme, velice solidní část PHP, na které věřím, že už dokážete postavit cokoliv. Když budete potřebovat něco, co jsme v kurzu nedělali, tak věřím, že s těmi základy, které jsme se, nebo s těmi znalostmi, které tady máme a které jsme se společně naučili, tak věřím, že už to dokážete pochopit a aplikovat a porozumět tomu. Měli jsme tady session, přihlašování, odhlašování, objektově orientované programování, měli jsme tady práci s databází, SQL jazyk a tak dále a tak dále. A myslím si, že na tom už dokážete postavit opravdu velkou spoustu věcí, i když pochopíte, řada věcí se je ještě potřeba si vždycky najít to, co specificky potřebujete. Co se týče PHP, tak možná víte, že PHP není úplně ten, řekněme, nejpopulárnější jazyk na světě, ale na druhou stranu jeho frameworky, i když jako na PHP jako takovým běží celá řada různých projektů, ale jeho frameworky třeba jako Laravel jsou neustále na vzestupu, takže myslím, že i PHP samo o sobě má velkou budoucnost, ale i kdyby jste do PHP nešli a teď byste se na PHP vykašlali a přešli třeba na Python nebo nějaký jiný backendový jazyk, tak tyhle ty všechny znalosti, co jsme tady spolu probrali, tak se vám budou hodit, protože principiálně vlastně ty ostatní jazyky budou tyhle ty věci dělat stejně. Takže víte, jak to funguje, jaká je zatím logika a to, jestli to napíšete v PHP nebo v Pythonu nebo v jiném jazyce, už je de facto jedno. Já jsem moc rád, že tenhle ten kurz jednak vzniknul, ale taky to, že jste ho průběžně sledovali. Když jsem se díval na nějaké statistiky toho, jak se kurz sledoval, tak jsem rád, že jsou lidé, kteří opravdu šli společně s kurzem. Musím říct, že je to obdivuhodné, jestli jste zvládli všech 330 videí. Pochopitelně je to také natočené tak, abyste si třeba z toho vyndali jenom nějakou malou část, takže i to je možný přístup, jak s tím kurzem nakládat. Zároveň to, za co jsem rád, je, že se povedlo to, že jsme opravdu začínali tím, že jsme si vytvořili tu složku, ve které jsme potom pracovali a vlastně postupně jsme se dopracovali až k tomu, že jsme všechno nahráli na reálnou doménu a všechno jsme vlastně uvedli skutečně do praxe. Je tady spoustu věcí, které můžete pochopitelně na těchto stránkách ještě vychytávat, nastylování errorových hlášek, nějaké ověřování a tak dále a tak dále. Je tam toho fakt strašně moc, co by se dalo ještě vymyslet, ale myslím si, že opravdu solidní věci máme za sebou. Takže doufám, že vám kurz hodně dal. Budu rád, když mi jdou do komentářů, napíšete, co si o kurzu myslíte a uvidíme se zase u dalších kurzů. Jak se říká, když něco končí, něco nového začíná, takže budu se těšit. Díky, že jste ten kurz absolvovali a uvidíme se zase u následujících videí.